Takže nastoupím na lanovku, že sedím. Že jo. Tak zase už jedu. Koukám pod sebou, tam kameny, že jo. Tak jedu. Tak vidím sloup, že jo, odedám, pořád jedu. Doufám, že na tom je slyšet zvuk. Blíží se kopec, tak si poposednu, že jo, pořád jedu. Poposednu se dál, Chci si půlky, že jo, pořád jedu. Vidím kopec, chci vystupovat, najednou prach. Jedu, vyšlu ve vzduchu a najednou prach. A udělám pádok, když se snažím zvednout. Zvedám se, srdečka prach, tak se zvednu. Pak se dám poslední, co zvednu, táhnu se pryč a je to. A ten druhý případ. A po druhý, jo. Tak zase, že jo. Pořád jedu, si sedím, že jo, pořád jedu. Mávám na snowboardisty, že jo, mávám, jedu. Koukám pod sebe, že jo. Koukám, jedu. Vidím sloup. Odedám stále. Jedu. Pořád jedu. Vidím kopeček. Přibližuju se, že jo, pořád jedu. Zase si připosednu na sedu, pořád. Zase jedu. Přes hůlky, že jo, pořád jedu. Teď už jsem na kopečku, tak vyjedu a jdu prát, sedačka. Pak se zvedám a druhá sedačka prát. A pak se zvedám, už to nastavili, já už můžu vyjít. A ještě si měla třetí případ, ne? To už ne. Jo. Už je trapný. To nevadí, dělej. A pak zase. Jo, tak jedu. Koukám okolo, že jedu. Teďka nervózní, že jo, mám už strach. Lanovku už přemlouvám, hladím. Prosím mě o odpuštění. A vlastně takhle nikdy nebouchla.